Očekávaná seriálová adaptace knižní trilogie Guillerma del Tora konečně dostala pořádný trailer a v něm je vidět docela dost na to, aby ve fanoušcích vyvolal touhu. Netradiční upírský příběh hodně sází na tajemno, tak doufejme, že tady vydrží déle než jednu sezónu. Tento týden se urodilo především na poli hororových počítačových her. A první z nich je další pokračování kultovního Mortal Kombatu. V traileru sledujeme vymazlený souboj Sub-Zera a Škorpiona a to je rozhodně pecka. Už se těšíme na vytrhávání páteří. Další blížící se herní peckou je zombí řezničina Dying Light, která tento týden oslnila novým trailerem. Ten předvádí herní principy, které sice nejsou naprostou novinkou, ale v akci to vypadá opravdu nádherně. Snad se to bude stejně dobře i hra. Kromě vybíjení zombíků máme rádi také klasické hry na hrdiny a hlavně ty temnější, které se nebojí prolít krev a postrašit. Nejnovější díl Zaklínače takový rozhodně bude a tak se nerozpakujeme upozornit na něj i zde. A navíc vypadá opravdu nádherně. Snímek se slibně znějícím názvem Továrna na fetiš bohužel po prvním traileru trochu zklame. Ne, že bychom snad něco měli proti zombí, které požírají vyžilé prostitutky, ale čekali jsme malinko víc. It's survival of the foxiest. Kerry Keegan, Chase Williamson and Jennifer Block. Fetish Factory. Survival of the foxiest. Zatímco v kinech řádí Tom Cruise ve svém nejnovějším sci-fi bijáku, společnost Asylum se už tradičně stačila přiživit na jeho úspěchu. Jejich pecka s lehce pozměněným názvem také pojednává o invazi mimozemšťanů, ale mnohem vtipnější formou. Ostatně trailer napoví mnohé. You will move heavily on. Eliminate any hostiles on site. And the universe will know. This is our world!